Vážené dámy, vážení pánové, milé kolegyně, milí kolegové, dovolte mi, abych vás přivítal jménem Univerzity Palackého na naší dnešní přednášce. Naším milým hostem je paní doktorka Monika Ridiger z Mezinárodního kulturního centra v Krakově. Paní doktorka vystudovala Jagiellonskou univerzitu v Krakově a jako její závěrečná práce byla studie nebo text, který se věnoval vztahu sochařství 20. století a architektury. A sochařství, architektura moderní, sochařství 20. století a architektura se nakonec staly takovým jejím hlavním tématem i v těch ostatních pracích. Paní doktorka samozřejmě publikovala ty věci celou řadu, já tady nebudu všechny jmenovat, to bych zbytečně zdržoval. Připravila také celou řadu výstav. Pro nás zvláště asi zajímavé, že mimo jiné se spolu podílela na přípravě výstavy Josefa Plečníka, která se konala v roce 2007. Také se podílela na přípravě výstavy Alfreda Kubína a mimo jiné také připravila výstavu o zakázaném umění v Třetí říši, což bylo vlastně takové jako trošku kontroverzní a nepochybně přitažlivé téma. Já jsem velice rád, že paní doktorka vybrala pro tu přednášku téma města, které si myslím, že je skutečně pro nejenom polskou avantgardu, ale i pro středoevropskou mezinárodní avantgardu naprosto klíčové. Nakonec téma město bylo v podstatě klíčové už pro modernismus někdy kolem poloviny 19. století a pro celou koncepci třeba modernismu, kterou formuloval Charles Baudelaire. Já se na tu přednášku moc těším a předávám vám slovo. So the place is yours. Děkuji. Dobrý den. Good afternoon. I'm so glad that you come and I'm happy that we are just in a small circle, so we just nice to talk to you in a more unofficial way. We will try to combine the consecutive translation, but of course some things is written already in the PowerPoint, so maybe it will be easier for you to follow me. Of course, the city is just a signal to develop the whole subject, but really we have a limited time, so just 40 minutes. I hope to keep this, I have to keep my watch. So, okay, but in the beginning I would like to mention that I had a great pleasure to cooperate with my great friends from Olomouc Museum for the last exhibition, Rozlomena Doba, but also earlier exhibitions. Aneška, it was the Prace na papíře, how to say it? Papíře. A dom Miłośnika Sztuki. I symbolismus. Władcy Snów. So this is a great friendship between our institution. So I'm really very, very happy to be here. So may I start? You don't mind, you can sit together. Yeah, because I will follow this, Jsem ráda tady, vítám vás a jsem ráda, že jsme tady v takovém komorním obsazení, takže možná budeme mít takovou neformálnější atmosféru. Samozřejmě to moje téma města je velmi rozsáhlé a zabralo by mnohem víc času, ale bylo mi přiděleno asi 40 minut. Také jsem vděčná za spolupráci se svými dobrými přáteli zde z Olomouckého muzea umění. Paní Monika zmiňovala několik výstav, které jste měli možnosti názvy slyšet v češtině. A teď můžeme přikročit přednášce. Okay, so first of all, I have to show you a map. I think the map is crucial because in fact, the Polish art, to understand the Polish art in the time of 20s and 30s, it's quite difficult if you don't know our history, which was quite complicated because for the very long time, my country lost the independence. It was over 120 years that we were just divided to three powers, I mean Russia, Prussia and Austria. So here you can see the map from the beginning of the, just in the 1914, just the moment before the war started. So as you can see, there is no Poland on the map. Nejdřív vám chci ukázat mapu, protože ta je velmi důležitá pro pochopení
umění dané doby. V dané době, tady tato mapa je z roku 1914, přímo před první světovou válkou, vlastně žádné Polsko neexistovalo. Po 120 let jsme jako Polsko neměli nezávislost a Polsko bylo rozděleno mezi tři mocnosti, Rusko, Prusko a Rakousko. So this is here we can, I will show you in a moment the different map, but this is the land of Poland in fact, here divided between three other countries. So tady vidíte Polsko, tady v těch místech, já vám ještě ukážu jinou mapu. Tady v těchto místech vlastně vidíte to území dnešního Polska, které je rozděleno mezi tři různé země. Německo, Rusko, Prusko, Rusko a Rakousko. So it's very important because in some way you will see in a moment that some influences went from different sides. Just there is a Polish art is a combination of different influences coming from different countries. A pro umění je to důležité z toho důvodu, že přicházelo do polského umění v důsledku tohoto historického vývoje hodně různých vlivů z různých zemí. Okay, let's see first signs of the avant-garde shift in the Polish art because it was a shift. In the beginning, I would like to mention that it was much later than in the Czech art. So we noticed that preparing the exhibition, it was quite difficult how to balance the, you know, the show. But definitely we can say that it was the year 1911 when was the first quite significant moment in a Polish artistic life. It was the first exhibition of independent artists. Teď vám chci ukázat ty počátky, první známky avantgardy nebo přechodu k tomu avantgardnímu umění v Polsku. Když jsme připravovali tady tu výstavu, tak jsme museli balancovat mezi tím vývojem v Česku nebo v českých zemích a v Polsku, protože tam byly rozdíly. Ale mohli bychom říct, že první významná známka přechodu k avantgardě je rok 1911, kdy se uskutečnila první výstava nezávislých umělců. But you can see because I put the poster here because of course the main issue for them there were three main personalities: Tytus Czyżewski, Andrzej Pronaszko, Zbigniew Pronaszko. The last two were brothers. And the main issue was to be against the professors of Academy of Art, because they didn't accept, I mean the young artists didn't accept Art Nouveau style, which we called in Polish art history the art of young Poland. So, you know, they tried to make something different. But in fact, when you see the poster, it's quite still very Art Nouveau in style. Já vám tady schválně ukazuji ten plakát na tu výstavu. Hlavním cílem těch umělců v té době, jména těch zástupců významných si přečtete na prezentaci, ti poslední dva jsou bratři, tak hlavně se chtěli charakterizovat tím, že stáli proti těm profesorům z akademie a byli proti Art Nouveau nebo secesi a chtěli, nebo tehdy se tomu říkalo umění mladého Polska. A když se ale podíváte na ten jejich plakát, tak stejně ten plakát je ještě hodně ve stylu Art Nouveau. But of course the main task was to create art which will be not realistic anymore, not following the rules of mimesis. So this was the main task for the young artist. Tehdy jejich hlavním cílem bylo, aby umění nebylo tak realistické, aby už se nadále neřídilo zásadami mimesis. So here is another moment, very important, crucial moment in just the shift from the academic art to avant-garde art. It was the exhibition, a kind of traveling exhibition, which was presented in Lviv. It's just today Lviv is in the Ukrainian part, so it's no anymore Polish city. But now, in those days, it was quite important culture center. And in 1913 was the exhibition which was prepared by quite well-known gallery,
organized by Herwart Walden, the Sturm Gallery. And unfortunately, in Lviv, they show mainly the expressionists, but there was lack of futurist art in Lviv. Další velmi významný moment je rok 1913, kdy se konala výstava ve Lvově. Tehdy byl, dnes je Lvov součástí Ukrajiny, tehdy byl Lvov významným kulturním centrem. A tehdy, bohužel tady na této výstavě, bylo hodně umění expresionistického vystavováno a nebyli tam futuristé zastoupení. But even so, the reviews after the exhibition were quite, the people were shocked by this type of art. So it was a great role of this exhibition because in some way the exhibition opened the eyes of audience to be more familiar to the avant-garde art. Okay. Přesto však reakce na tuto výstavu byla, že byli lidé přímo šokováni a proto je významná z toho důvodu, že otevřela oči pro toto jiné umění. And another moment, very important one, just before the outbreak of the war, it was just 1914, and there was an essay written by Zbigniew Pronaszko. He published this essay in a quite avant-garde magazine, Rydwan, in Polish, but in Chariot in English, and it was considered as a manifesto of a new art, because Pronaszko was quite strongly convinced that the only right road to the good art is just to forget about realism. A ještě další významný moment byl v roce 1914 před začátkem války, kdy Zbigniew Pronaszko vydal esej Před velkým zítřkem, publikovanou v časopise Rydwan, což znamená něco jako vozík nebo vůz, a ten byl považován za manifest nového umění. And of course, the moment, very crucial moment for the whole Europe, it was just the outbreak of the Great War in the end of June of 1914, and the world definitely changed from this moment. And here, just another map to remind you what happened. You can see the Polish territory. There was just a moving fronts from west to east, the whole for the next 3-4 years. There was a quite difficult time for the Polish territory. So I think that was also a very difficult time for artists and from the art life. A potom na konci června 1914 vypukla první světová válka, neboli ta velká válka. A tady vidíte na další mapě to území Polska. Tam se po další 4 roky stále posouvala fronta. A tento válečný vývoj měl velký dopad na umění a na umělce. But even so, of course, artists try to be active. So we can mention 3 main centers on the Polish territory, because still there is no Poland, as you know. And it was early avant-garde centers. I mean, it was Poznan, Kraków and Zakopane. Na polském území, já mluvím o polském území, ale tehdy ještě Polsko stále neexistovalo, byla 3 významná centra, Poznaň, Krakov a Zakopane, jako umělecká centra, protože stále byli umělci i přesto aktivní. Poznaň, it is definitely was in the Prussia part of Polish territory, so it's obvious that were the great influence of the German art, and when they start thinking about avant-garde art, they turn attention to the gallery Der Sturm and the German Expressionists. There was the main, source of inspiration for the artists in Poznań. Poznań byla na území tehdejšího Pruska a největší zdroj inspirace byl expresionismus a ta galerie Der Sturm. And they established the new group, artistic group, avant-garde, called Bund in Polish. How to say in English? Revolta, revolution, how to... Aneshka, I don't know. I forgot to... How it would be in... Uprising? Uprising, something like, you are povstání, against something. Povstání. Yeah. And they also published very interesting magazine, avant-garde magazine, Zdroj.
And of course, there was a mainly circle of graphic artists. Less painters, more poets, writers, and graphic artists. And they really followed German art, as you see, because I would like to show you two examples, two artists, Stanisław Kubicki and Jerzy Hulewicz. Of course, they were, of course, they tried to do their own investigation in art. Here you can see quite abstract. I'm so sorry. Back to the Bund group. Yes, sorry. Thank you for disciplining me. Yeah. Oh, sometimes. sorry. Nevermind. Okay. Takže tehdy v Poznaní vznikla skupina, umělecká skupina Bund, což do češtiny nebo do angličtiny jsme se dohodli, že by bylo něco jako povstání, uprising. A v ní byli teda převážně grafičtí umělci, potom nějací básníci, méně už malíři. A na následujícím slajdu jsou nějaké příklady takového umění, kde oni jako dělali svůj vlastní výzkum toho nového směru. I think the most interesting is Stanisław Kubicki. He here on the left you can see that he tried to synthesize the realistic form very strongly and to gain almost abstract impression of some realistic things in their prints. Nejzajímavější je asi Stanisław Kubicki, který se snažil silně syntetizovat realismus a vyjádřit to abstraktním obrazem. Okay. And another center from the first avant-garde art was Krakow between 1915 and 1917. It was still the three main personalities already mentioned, Tytus Czyżewski, Zbigniew Pronaszko and Andrzej Pronaszko. But I think the most intriguing was the Tytus Czyżewski, because before war he went to Paris to study there. Potom dalším významným centrem byl Krakov mezi lety 1915 a 1917. A tam se vracíme k těm třem jménům už zmíněným a z nich asi nejzajímavější je ten Tytus Čiževský, který také studoval v Paříži. And during his studies in Paris, he was quite familiar to first Cubist works of art, and he tried to transform Cubism to the Polish to the Polish art, and it was really his great work to do it, because you can see the Poznań was more turned to the West and German art, and but the Krakow was more turned to Paris and the influence of the post-impressionist Cézanne Cubism. Tytus Čižewski, jeho zásluhou bylo, že z té Paříže se snažil přenést do Polska principy kubismu, protože tam v té Paříži přišel do kontaktu s ranými kubistickými díly. A jak vidíte, ten Poznaň byla spíše obrácená směrem k tomu německému území, německému umění, kdežto Krakov čerpal více z francouzského umění. Of course, on the exhibition we have Tadeusz Makowski examples, but the problem with Tadeusz Makowski, who also was in Paris in those times and he studied there to get some lessons from Cubism. The problem is that Tadeusz Makowski was not so open to the public. So in those days he was almost unknown with his experiments. That is why I didn't mention him here, because in fact we discovered his role later, much, much later. Já jsem tady nezmiňovala jméno Tadeuše Makovského záměrně, protože i když v té době byl činný, tak ta jeho práce nebyla tak viditelná a jeho roli jsme objevili až mnohem později. Okay. So this is now once again some examples of paintings and just four. Now I add one more. A man, Stanisław Ignacy Witkiewicz, here in the bottom. On the left you have Tytus Czyżewski self-portrait. On the top you have the Zbigniew Pronaszko and Andrzej Pronaszko. But between them, Stanisław Ignacy Witkiewicz is a really outstanding personality. He was, just a kind of Renaissance man.
He was not only artist, he was a poet, philosopher, he was a photographer, no, almost everything. And he was a little bit apart from the mainstream of avant-garde, even quite active in this, but he was such a completely separate personality. Tady vidíte opět nějaké příklady i maleb. Jména autorů si můžete přečíst a já bych tady upozornila na Stanislava Ignáce Vickievicze, který byl velmi výjimečnou osobností mezi těmito všemi umělci, který byl takový renesanční člověk, filozof, básník, fotograf, zasahoval do mnoha různých oborů a proto mezi nimi všemi hodně vystupuje ostře. Okay. And of course, there another very important moment in the Polish avant-garde was the 1917, when in the end of the year, the group of young artists decided to establish the group, and the group was called Polscy Ekspresjoniści. It means the Polish Expressionists, and they organized the first exhibition. In fact, the exhibition was not too much, it was not a kind of revolution in art, but there were visible first symptoms of different thinking in art. A potom na konci roku 1917 vznikla v Krakově skupina, která se říkala doslova polští expresionisté a uspořádali také první výstavu. Tato výstava nebyla úplně revoluční v pravém slova smyslu, ale znamenala, že bylo to expresionistické umění více vidět. Later they will change in the 2 years time they will change the name of the group from Polish expressionists to formists, because not to be connotated with these German influences. That they why they changed the name. O 2 roky později potom změnili své jméno na začali si říkat formisté, aby nebyli směšováni dohromady s expresionisty. And of course the third place, quite unusual because in fact Zakopane is a kind of spa, which is on the other side of Tatra Mountains. And this is it was a small village in the previous times, just with Highlanders. But later the artists, poets and people involved in culture discovered it's a fantastic place to live there. And during the war it was a kind of asylum for artists. A třetím centrem je to Zakopané, což je taková zvláštnost, protože se nachází na druhé straně Tater a jsou to vlastně takové lázně. Žili tam dřív jenom nějací horalé a později se tam začali stahovat umělci, kteří objevili, že je to krásné místo k životu a také během války poskytovalo toto místo, no, tato vesnička, určitý azyl umělcům. Of course the first place took their Stanisław Ignacy Witkiewicz, who was just a kind of the spiritus movements from the whole artistic life there. The second was Titus Niesiołowski. He is here. This on the right is Witkacy, and on the left is Titus Niesiołowski, and here is August Zamoyski. Was a nice dog. And there were three great personalities there who tried to activate the artistic life in Zakopane. Tady vidíte na těch obrázcích ty tři největší osobnosti, z nich opravdu činí Witkiewicz. Postupně vlastně to vaši strany zprava. This is Witkiewicz, called Witkacy. This is Niesiołowski, this is August Zamoyski. August Zamoyski is quite interesting personality. I could recommend him to you. Great sculptor, but also the fantastic, man, aristocrat with a just completely crazy about riding a bike. He took, he was also crazy about women also. I forgot about this. Just another one. Okay. Osobnost Zamojského bych vám doporučila jako velmi zajímavou. Byl to sochař, aristokrat. You mean riding a bike, ride bike. Like motorcycle? Yes, just yeah. No, not motorcycle, but the regular bike. Cycling. Mm-hmm. Cycling. A taky velmi rád jezdil na kole a taky velmi miloval ženy. Okay, and yeah, but of course,
We just at the end of the war, and we have to remind ourselves just quite obvious things that there was a bitter consequences of great war. Of course, from the geopolitical context, it was for Poland, it was a fantastic time because we regained independence. We had new state finally. But in fact, when we think about the mental damage made by wartime, we have to remember the traumatic experience that the whole old patterns collapsed finally. There was just a new chapter, in fact, for art too. Teď nastal konec té velké první světové války a samozřejmě měla velmi hořké důsledky. Z hlediska geopolitického byla spousta změn. Pro Polsko to samozřejmě znamená návrat nebo vznik nezávislého státu, což je pro Poláky výborné, ale celý ten následek války, zhroucení starých vzorců a mentální důsledky pro lidi byly nesmírné. And of course, now we are going to look at the Polish avant-garde art after the Great War. And again, map, sorry, but it's quite crucial, I think, to understand the context. And here, you know, I put the date because we celebrate it quite seriously. We are quite close this year to the celebrate 11 November 1918. It's a symbolic date, in fact, because it was the moment when the Marshal Piłsudski was asked to establish the new government, new free government, Polish government. So we celebrate like a moment we regain independence. Tady se omlouvám za to, že ukazuji zase další mapu, ale opět je to velmi nutné pro pochopení celé situace. A teď se blížíme k tomu, že oslavujeme 11. listopadu jako výročí vzniku nezávislého polského státu, protože Maršál Piłsudski byl 11. listopadu 1918 požádán, aby sestavil novou polskou vládu. Proto je to pro nás to klíčové datum. Of course, I will show another map in a moment, but look at this part of Poland. It was quite difficult for those times, for two years, to establish permanent borders of the country. So it was not so obvious. It was still some misunderstandings. But finally, this is the shape of Poland in the between the wars. Na té předešlé mapě jste viděli několik území, taková ta vyšrafovaná území, která ještě během těch let 1920 až 22 nebyla zcela vyhraněná, nebyla jasná polská hranice, takže to bylo opravdu složité období pro tato území v Polsku. A toto je finální mapa území Polska mezi dvěma světovými válkami. So now I would like to remind you, this is Poznań, this is Krakow here. Here is not mentioned, but this is near the Nowy Targ, is Zakopane. Here is Lwów, and here is Vilna, which will be also quite important center of avant-garde art. No, a na této mapě tady vidíte, znovu se připomeneme tu Poznaň, Krakov, potom tady dole, tam není sice to napsané, ale tam bylo to Zakopane. Potom máme Lwów a ještě Vilno, což je další centrum, které budeme zmiňovat. A potom ještě tady vidíte Varšavu. Varšava. Okay. And as I mentioned before, the Polish expression is changed, decided to change the name to Formis. It was quite significant because it was the main focus. In their opinion, art should be focused on creating forms by color, by paint, by structure in the painting, but just to not to be so strictly connected with depicting real in the real world in realistic way. Sorry. A v roce 1919 tady nastává ta změna názvu skupiny polských expresionistů, že přešli ke jménu Formisté a nazvali se Formisté kvůli tomu, že zdůrazňovali formu, která má být, kterou má umění vytvářet prostřednictvím barev, struktur a nemá být umění natolik spojené s zobrazováním reality. The first very important presentation of their art was in April and May 1919
in Warsaw this time, in the capital of the city. And this is a poster quite strange, I have to admit. But there was this kind of art on the presentation. So you can see Tytus Czyżewski, Leon Chwistek, which quite clearly was influenced by Futurists. Here Zbigniew Pronaszko and his brother Zbigniew Pronaszko. So quite visibly influenced by Cubism here. Na předchozím slajdu jste viděli takový trošku podivný plakát, přiznávám, na tu jejich první výstavu, která se konala tentokrát ve Varšavě. A tady vidíte ukázky jejich děl. Vidíte tam silný vliv kubismu. But of course you have to be conscious that we are talking about avant-garde. But you have to remember that of course there was a time we just regained the independence. There was the official art, which was completely different. But of course, there is no time to mention this. But was what is two streams of art. Was an avant-garde art and was official art supported by state. A my tady samozřejmě mluvíme o avantgardě, ale není možné zapomínat na to, že paralelně s tímto uměním existovalo v Polsku to oficiální umění. Takže vedle sebe tyto dva proudy existovaly a to oficiální umění bylo podporované státem a bylo úplně jiné a nemáme tady prostor na to o něm tolik hovořit. Mm-hmm. Okay, there's a lot of things here, but it's quite important because I think that formists, and we call it informiści in Polish, were quite crucial for the later development of avant-garde art. So that is why I try to mention here that the main was to be against the professors involved in Art Nouveau style. That's the first point. The second, departure from realism, which we mentioned several times here. And the superiority of form over the content, over the story in the painting. And to explore the Cubism and Expressionism. Expressionists also, they never forget about that. And the nature was treated as a source of inspiration only, not like a depicting anymore. I will finish and you will translate. And this, it's just the last point is quite important because in some paintings of forms you can see influence of Polish folk art. It was it was a task to gain something like this because of the new state. To even the avant-garde artists thought about that maybe it's their duty to just to absorb some folk art, some vernacular art to completely avant-garde modern language. Tady jsem dala hodně bodů, protože považuji za důležité zdůraznit ty premisy formistů, protože z nich potom celá ta avantgarda vychází. Takže první bod je ten posun od toho, nebo to, že stáli proti těm profesorům, kteří na akademii učili secesní umění, potom odklon od realismu, o tom už jsme několikrát hovořili, dále nadřazenost formy nad obsahem nebo nad tím příběhem toho obrazu, potom zkoumání toho pole kubismu a expresionismu, to bylo pořád velmi důležité. Příroda nebyla tady k tomu, aby ji napodobovali nebo zobrazovali, ale sloužila jako inspirace nebo stimulace pro umělce, kteří mají za úkol vytvářet nové formy. A potom ten poslední bod je velmi důležitý, to propojení s lidovým uměním. Chtěli využít to polský národní styl na základě nové definice formy a nových prostředků výrazu, který avšak je odvozován z těch tradičních kořenů, například Podhales. Yeah, this from Tatarmount, okay. We have to hurry up because this time is coming quite fast. So this is Stanisław Ignacy Witkiewicz. I have to mention about him because when you look on the Polish avant-garde, it is quite visible that he was completely apart. He was so original in his creations. So we have to treat him completely in separate way in some way.
Here is some great self-portraits made in photography. So this is just to remember that he just tried to really to cut from the former tradition of academy and just to create the theory of pure form. So in fact, it was just the theory was fantastic because he really would like to cut with the mimetic way of creation. But in fact, when you look at the pictures, it was hard to really to make it abstract. So of course, he also tried to use this pure form in his writings. Tady opět se vracíme k osobnosti Vitkacího. To byl vlastně byl znám pod tímto pseudonymem nebo přezdívkou Vítkevič, který opět činí z té celé avantgardní scény svojí originalitou, tím, že vytvořil definici vlastně té čisté formy. A tady to jsou tři jeho autoportréty, fotografii. A jak tady vidíte z toho příkladu obrazu, tak ta čistá forma, která měla být zcela antimimetická, bez nějakého tématu, bez vyprávění, bez příběhu, bez rozpoznatelných forem, zároveň je to velmi těžké, když se na ty formy podíváte, vytvořit něco opravdu čistě formálního. Okay. No, finally we are going to the main subject, the modern city, and of course just to remind that it was the great shift, in fact, when we see the Warsaw in the end of the 19th century and the Krakow in the 20s. So, but I would like to remind you two very crucial movies which had a great impact on art and the whole culture. First was the two German productions. First was the Symphony of Metropolis by Walter Ruttmann, and documentary film, in fact, and another one, Metropolis by Fritz Lang. Two different options, two different ideas of the city. First was by Ruttmann, was just the fascination with the dynamic of the city. In the second, we have just the kind of warning that the modern city sometimes could be quite dangerous, and we have to think about the future. There was maybe some secret forces in the cities which could be quite catastrophic later for the whole civilization. I'm so sorry. Yes, okay, sorry. Zde vidíte dva plakáty na dva velmi významné filmy, oba z německé produkce. Tím se dostáváme k tomu hlavnímu tématu města. Tyto dva filmy vytvořily dva velmi odlišné pohledy na moderní město. Zatímco v tom prvním Symfonie Metropole Walter Ruttmann je fascinován tím moderním tempem a energií Berlína, tak ten druhý film spodobňuje takové nějaké nebezpečí, které číhá v budoucnosti, že je město nastane taková jako prázdnota, šeď toho průmyslového města zítřka. This is some pieces just to remind you. This is a Ruttmann film, and there's some quite catching pieces of the film by Fritz Lang. I really fascinated with the Fritz Lang. Sorry, so I think it's a great film. Tady ten film mě velmi fascinuje, proto tady vybírám. Tady je několik takových opravdu pozoruhodných snímků. And this is why I mentioned about those films, because in fact in 1922 there was a quite important essay published by Tadeusz Piper in Polish avant-garde magazine Zwrotnica. It was called City, Mass, Machine. It was really very important text for the whole culture scene in Poland. And it's impossible not to mention this, because it was a kind of a fascination. I think the Piper thought there's a city would be just a pattern for a future beauty. Tady zmiňuji, článek z roku 1922 od Tadeuše Pipera,
který vydal v časopise Zvrotnica, který měl název Město, masa, stroj. A je to velmi důležitý text pro celou kulturní scénu v tehdejším Polsku. Mm-hmm. Yeah. And for him there was a city he considered like a source of inspiration and as I mentioned as a pattern to for artists to follow how to create a new language of art. A on vnímá město jako zdroj inspirace a určitý vzor pro umělce, jak vytvářet novou krásu v umění. This is a paper, but it's worth to mention that he published Zvrotnica using own money, so it was really, he believed really for the, you know, the sense of this activity. And here, this is a paper on the picture, and of course, for him, he created the word Miejskość, which is in English urbanness. I don't know how in my Miejskość. Miejskość. Yeah. For him, it was a category which he would like to use for art. Tady Tadeusz Piper stojí za zmínku, že vlastně ten časopis Zvrotnica vlastně vydával z vlastních peněz. Tak. A on vytvořil takový koncept, nebo pojem, anglicky to je přeložené jako urbanist, takže městskost, anebo urbanita možná. Mm-hmm. A to bylo jako by vytvořil takovou novou kategorii tady tímto. Mm-hmm. And of course the city was really the main subject of main pictures of the time. And you can see here just a few examples. Leon Chwistek, he was really very deeply inspired by the modern city. Of course, he made some fantasies about modern city. You can see here some examples. And some of them are quite futuristic in style, I have to admit. And even he wrote a novel about the modern city, quite futuristic novel, never published. Tady vidíte příklady obrazů Leona Chwistka a tady je vidět, jak bylo město takovým hlavním tématem pro malbu. A on dokonce nikdy nevydal, ale napsal román, který se týkal toho města. A vidíte, že ty obrazy jsou velmi futuristické. And he also created a special design for modern buildings, but in some way they are very expressionistic in style. They remind me, especially the left one, the Hermann Finsterlin fantasies. So, but of course, he thought that was a very modern examples of architecture. Také vytvořil určité návrhy jako architektonické, hlavně tady ten levý je hodně expresionistický. A odkazuje na Hermana Finsterlina. And of course, quite cute and naive, I have to admit, work by Marek Strzenk. And here the elevator as a symbol of technology, modern technology. It's a picture by Hrinkowski. And of course, this is a very interesting picture because Rafał Malczewski tried to show that the dynamic of the city is also the people living in the city, enjoying new music, jazz especially. So this picture shows this subject. Takže další příklady děl z této doby, to první od Marka Strenga, takové skoro jako roztomilé, takové naivní. To se jmenovalo Ulice, tady je výtah od Hrinkowského, který výtah byl takový symbol toho pokroku technického. A Rafael Malczewski obraz názvem Tanec, ten připodobňoval vlastně, nebo tu dynamiku města viděl i v tom, jak lidé v tom městě žijí a poslouchají tu novou hudbu, což byl tehdy jazz. No. I have to admit that city also was not only the subject for just the architecture. It was not only the subject for modern art, but also the social life. So just hidden sources in the city. I mean, the people living there was considered to be the quite interesting subject for artists. And here we have two artists which I really would like to mention. First is Władysław Strzemiński, and another one in a moment will be
Štuka, who had they two had completely different approach to this considering city as a center of social life. Tehdy nebylo město vnímáno jako pouze nějaká architektura, ale umělci si brali za inspiraci také lidé žijící v tom městě, inspirace společenským životem. Mm-hmm. A prvním reprezentantem tohoto vlivu je Střeminský a potom ještě bude další Štuka. But of course, here I try to stress in the bottom that Streminsky, who went from Russia and he really was influenced by Russian constructivists, he thought the city is a, just a good example for dynamics, but is a, you know, for him, it was absolutely clear that the artist should be just a kind of a researcher, treat the art as a laboratory to discover new form in art. But another one, just I will come back in a moment, but I would like to show the Štuka. Štuka had a different approach. He thought that artists should be like, you know, just to work for the society and use art as a tool to help society to be more modern. That's just generally speaking. Ty dva odlišné přístupy těchto dvou umělců. Zatímco Střeminský byl ovlivněn ruskými konstruktivisty, tak ten měl za to, že umělec má být takovým vědcem v laboratoři a zkoumat tu společnost. Kdežto Štuka zase to bral tak, že umělec pracuje pro tu společnost a pomáhá ji dělat více moderní. Yeah, so in the case of Streminsky, it was art for art's sake in some way, yes. And in the case of Štuka, it was just art for the social sake. Takže dalo by se to shrnout tak, že Streminsky bere umění pro umění, kdežto Štuka má umění pro tu společnost. And of course, there were other great personalities, and because there is a new chapter in avant-garde art now, I'm just a turning point, you know, from formist, because some way formists start to be academic, in fact, in the beginning, in the end of the in those times, and suddenly, Streminsky, Štuka, Starzewski, Edvard Miller, Teresa Żarnower, there was a new young artists who were mostly influenced by the Russian constructivists, and they start to play the main role on the top of the avant-garde. A zde dochází zase k určitému bodu zvratu v tom avantgardním umění, protože ti staří formisté už se stávají v podstatě akademickými, a noví mladí nastupující umělci, ovlivnění zejména tím ruským konstruktivismem, zase jsou v popředí toho avantgardního umění. And such a place where they show a lot of their works and organize exhibitions were the Hotel Polonia in Warsaw. It was the place they show their works to the public. Centrem jejich činnosti a výstav byl Hotel Polonia ve Varšavě. And of course, I have to mention about the Vilnius, because it was the also very active center of avant-garde art. Why? Because such a completely, you know, of obvious purpose, because the Streminsky escaped from Russia with his wife Kobro just to Vilnius, and they stopped in Vilnius and they met with other artists and they started to be active there first in Vilnius, and they organized exhibition in 1923, just presenting the new works of art. A dalším centrem avantgardního umění je Vilnius. A proč Vilnius? Protože Streminsky vlastně odešel z Ruska a první jeho zastávka, místo pobytu byl Vilnius, kde navázal kontakt s dalšími umělci a uspořádal první výstavu Blok. Aby prezentovali to nové avantgardní umění. And they decided, I mean the artist
Strzemiński and Kobro, and the artist from Warsaw, and Witold Kajurukštiks, who was Lithuanian, Polish-Lithuanian artist, they decided to organize the new avant-garde group, Block. Just existed only 2 years, in fact. Tady ta nová avantgardní skupina Blok, kterou založili tito umělci ve Vilniusu, která trvala jenom 2 roky, v roce 24-26. A zmiňovala paní Monika toho Kajurukštisa. To byl polsko-litevský umělec. And there is a picture by him on the exhibition. Quite beautiful. Yeah, but they also printed the published the blog magazine just for a short time. Quite interesting typography. We have no time to talk about it, but I have to recommend the fantastic part of the exhibition in Muo made by Aneshka. You can definitely have to go and see and know more about the typography of this time. Krátce vydávali tento časopis Blok, který měl velmi zajímavou typografii, o které nemáme čas mluvit, a doporučuji vám, abyste navštívili výstavu, kde tady paní Aneška se zasloužila o tu část výstavy, která se týká právě tohoto tématu. And of course, you know, we have to a little bit hurry up, but I would like you to remind that the Blok group was absolutely focused on those quite simple things: composition, volume, space, you know, color, just to treat art as a completely autonomous field of activity. Nejvíc, co chci zdůraznit na té skupině Blok, oni se nejvíce soustředili na to, že umění má být o kompozici, objemu, prostoru, barvě, soustředili se na autonomii umění. And that was the misunderstanding between the members of the group, because I mentioned about the Štuka. Štuka absolutely thought that it should be different, and he thought that the artist should work for the society, just to use art as a tool to design, to make architecture, interior design, fashion, everything, typography, books, and so on. And there was a split between members of the group. A tady na tom vznikl právě rozkol v té skupině, protože Ščuka, ten byl naprosto přesvědčený, že umění má sloužit společnosti ve smyslu vytváření architektonických návrhů, typografie, módy a podobně. A tady na tom se naprosto nezhodli. And of course he couldn't develop his ideas because he tragically died in mountains, Tatra Mountains, when he was 29. A tuto svoji tezi nemohl dále bohužel rozvíjet, protože ve věku 29 let tragicky zahynul v Tatrách. But his art is quite outstanding. Here you two examples. On the left is a self-portrait, and on the right is very constructivist piece of art, collage from 1927. Ale jeho umění je velmi výjimečné. Tady vidíte jeho autoportrét a napravo potom collage, velmi konstruktivistické dílo. Yeah, but this is just to let you know how dynamic was artistic life in those times. So after Block, there was another effort to create another group of artists. It was called Presence, but they were more focused on architecture. The group, new group was more focused on architecture. Tady vidíte, jak velmi dynamický ten umělecký život v té době byl, protože po tom Bloku vznikla další skupina, Presence, a to se ale soustředila více na architekturu a design. In some way they followed the ideas of Štuka, but others who followed Strzemiński, they decided to create group AR, which means a revolutionary artist. A to byla ta Presence skupina, ta spíš šla ve šlépě jejich Štuky, kdežto ti, kteří brali spíše názor toho Strzemińskiego, vytvořili v roce 29 skupinu AR, což znamenalo revoluční umělci. Yeah, but just very short, we have to focus some important things for the avant-garde Polish art. The machine. Machine was definitely, not only in the Polish art, but I think the whole avant-garde art, the machine is an icon for those times. And this is just a belief that the technology will
help people create the fantastic civilization. And of course, it was the echo of this of these approaches in art of those times. Důležitý prvek tady je stroj jako ikona avantgardního umění. Ta představa stroje jako zástupce ikonu té technologie, která má přivést společnost k tomu výbornému vývoji do budoucnosti. And I found a wonderful small drawing by Leon Chvistek. I'm just asking very politely to lend this to let us take this picture for the exhibition in Krakow, but the conservators are very cruel. They don't want to give me this piece. It's a wonderful small drawing, but it's so fun and cute because you can see how Leon Chvistek thought that robots could look like so quite funny. Yeah. Tady jsem našla krásný obrázek od Leona Chvistka, je to taková malá kresba a velmi jsem se snažila ji získat pro zdejší výstavu, ale bohužel mně to nebylo dovoleno, byli tam velmi přísní, nechtěli to zapůjčit, ale to je krásná taková roztomilá představa o tom, jak si Leon Chvistek představoval roboty. But I would like to just to quote some pieces from the poetry by Tytus Czyzewski, which is quite funny. He wrote, "We love machines and we won't do them any injustice." But in other piece he wrote, "Love electric machines, marry them and beget dynamo children, magnetize and edify them so that they grow into mechanical citizens." Tady jsem zařadila dva citáty od Tytuše Čiževského, který napsal: "Milujeme stroje a nebudeme jim činit žádné bezpráví." A v dalším citátu stojí: "Milujte elektrické stroje, ožeňte se s nimi a mějte dynamo děti, magnetizujte a zušlechťujte je, aby z nich vyrostli mechaničtí občané." Yes. But of course, just I would like also quote another very important artist, Henryk Stażewski, because in his short piece you can feel how they really believed in such a, you know, idea. "Nature less and less frequently makes up our immediate environment. Our imagination is shaped by man-made products, or rather machine-made products. The true stimulus of creativity is the quick tempo of urban life. The streets, machines, fast shops and fashion." A tady ještě jeden takový kousek od Stażewského. Tady je vidět, jak oni opravdu tomu věřili, tomu tady těmto představám nebo tomu pojetí. "Příroda stále méně a méně často tvoří naše bezprostřední životní prostředí. Naše představivost je formována lidmi stvořenými výrobky, nebo spíš strojově vytvořenými výrobky. Pravý stimulus tvořivosti je rychlé tempo městského života, ulice, stroje, obrovské obchody a móda." Yeah, he created another theory, mechanofactor theory, but it's a, please look at the fantastic picture of him. He organized his exhibition in automobile salon because he thought there's a fantastic connotation between art and cars and automobile beauty. Tady vidíte, jak uspořádal, to je obrázek z jeho výstavy, kterou uspořádal v auto salonu, protože viděl důležité propojení, nebo považoval za úplně fantastické propojení mezi tím uměním a technologií. Mm-hmm. These are the very beautiful examples of Henryk Berlevi mechanofactor. And this is one small one. You know, this is, I try to explain here, but I don't know if Barbara let me continue. Yeah, fine, thanks. Okay, it's really after time, in fact. So, you know, this is very important to remember that for in mechanofactor idea, the theory was just the crucial to show the flatness of the surface, just to forget about perspectives, about the realistic world, just to show the flatness of the picture, how it is. Tady je další krásný příklad té jeho teorie nebo pojetí mechanofaktur, kde
se soustředil na tu plochost toho obrazu. Zapomeňte na perspektivu, na to, jak to opravdu vypadá, a prostě ten obraz je plochý a takový, a to je všechno, co je. Of course, Berlevi was influenced by not only Russian constructivists, but also by neoplatonism. He had great contacts with the Dutch artists, and also he was influenced by neoplasticism. So that's quite visible here. Berlevi byl hodně také ovlivněn holandskými, měl kontakt s holandskými umělci a s neoplasticismem, a to je další vliv kromě toho ruského konstruktivismu, který v tom vidíte. Yeah, another beautiful piece by him. And of course, instead of machine, we have to mention another very important feature of our Polish avant-garde. It's a poetics of construction. And I would like to show some examples of these ideas in photomontages and sculptures this way. And here the construction became just also the like a machine, like an icon for those times. Kromě tedy stroje, tak konstrukce se stala taky velmi důležitým konceptem od potom konstruktivisté, a tady vám potom ukážu několik příkladů tady tohoto principu. Yes, and this is the fantastic piece by Mieczysław Szczuka. Sorry, this cut my power. But okay, the picture is visible. This is, of course, reconstruction. You have to remember that some of the pieces were destroyed by Nazis. And now we have wonderful reconstruction of sculptures. And this is just very significant piece by Mieczysław Szczuka, showing the different thinking about the sculpture, like a pure construction. Tady vidíte nádherný příklad díla Šťuky. Musíme si uvědomit, že spousta děl byla ztracena, byla zničena nacisty za války. A tady vidíte úplně jiný pohled na sochařství jako čistou konstrukci. This is another piece by him. Další jeho dílo. Yeah. And this is the Mieczysław Berman photomontage, which is also the construction is just the main tool, the main motif here to create the whole work. Tady ve tvorbě tohoto díla od Bermana vidíte zase, že ta konstrukce ve formě fotomontáže je ta hlavní nástroj pro vytvoření. This is another by him, black and red. Další černá a červená. Se and this is a quite interesting by Hendrik Strang. Because here is for me is a little bit surrealistic, more surrealistic. So this is not only construction, but also just creating the metaphysics of construction in some way. Tady to je zajímavé dílo od Stranga, protože to není jenom konstrukce, je tam hodně surrealismu v tom vidět. And this is quite double meaning piece of art, because Podsadecki here like in a movie Metropolis, you can see this, secret dangerous forces existing in a city. In some way the city is beautiful in a modern shape, but in some way it could cause in a future catastrophe. Tady vidíte takovou dvojznačnost v tom díle, protože když se vrátíme k tomu filmu Metropolis, jak to zobrazuje na jedné straně tu krásu města, na druhou stranu to skryté nebezpečí pro naši budoucnost. And this is also a beautiful piece from the cycle made by Janusz Maria Brzeski, The Birth of the Robot. And here this is also more in some way more surrealistic for me because of a kind of poetry. Industrial poetry here. Tady vidíte dílo z cyklu Zrození robota od Břeského, a tady je taky hodně surrealismu. And of course, I have to say a few words about the space, how the space was treated. There's a lot of things, but I would like you just to know about the two publications made by one by Władysław Strzemiński. It was Unism. It's a quite significant theory which Strzemiński tried to apply to paintings, just to show paintings that
painting fact is a flat surface, just a rectangular, framed, and that's all. And the paint should be just showing nothing, in fact, just to stress the flatness of the surface. Tady musím ještě nemohu nezmínit pojem prostoru. A Střemínský publikoval Humanismus. A ta jeho hlavní premisa, že malba má zdůrazňovat tu plochost. Obraz je prostě nějaká plocha, má rám a to je celé. Nic dalšího, než tu plochu vlastně nemá ukazovat. As you see on the examples, this is just in some way it reminds me the all over composition made by Jackson Pollock later. Really, it's something like that. Také připomíná pozdější kompozice Pollocka. And this is architectural composition because it's also focused on the flatness of the surface, but also the structure of the piece of art. Tady je architektonická kompozice a tady je také soustředění na tu plochost povrchu, ale taky na strukturu umění. Yes, and now time for sculptures. And I would like to introduce Katarzyna Kobro. Maybe some of you heard about her. And she was a Strzemiński wife. I have to admit that now art historians in Poland change a little bit their opinion on her. Because in the 50s and 60s, she was just in the shade of her husband. But now we are pretty sure that she was the main personality, in fact, and she was the main author of this very important publication, The Composition of Space, Calculation for a Spatio-Temporal Rhythm, published in 1931. Teď se dostáváme k sochařství a ráda vám představím Katarzynu Kobro, to byla manželka Střemínského. A zatímco v 50. a 60. letech byla tak upozaďována, že byla ve stínu toho svého manžela, tak dnes se historici umění domnívají, že ona byla tou hlavní hybnou silou a hlavní autorkou tohoto díla, který vám And some examples of her sculptures. So this is a completely new approach to sculpture. She was absolutely sure that the sculpture shouldn't be anymore the solid monolith form, that the in fact sculpture should be open structure. And you can see here a quite significant example, because when we think that the sculpture is open structure, look at this. This is really true, because you can extend each part of the sculpture to endless, in fact. You know, this open structure, there is no one form. You can enlarge this part as long as you want, in fact. So this was really, she tried to also to transform this the sculptures to the, you know, architectural design. Here is a design of nursery school, and I found yesterday there is some ideas now in Łódź really to build such a nursery school following this sculpture and this design by her. So it will be fantastic. Zde příklady jejich děl, kde úplně byla přesvědčená, že socha nemá být nějaká pevná monolitická forma. Ta forma má být otevřená. Tady vidíte, že na všechny strany je možné v té struktuře pokračovat až do nekonečna. A potom přetvářela tady tuto otevřenou kompozici do architektonického návrhu pro školku. A dnes dokonce někdo přišel s nápadem opravdu podle tohoto návrhu postavit takovou budovu. This is a one sculpture, but from different sides. That's a good pictures which let us understand the idea of open structure of sculpture. Tady je jenom jediná socha, ale vyfocená z různých úhlů, abyste měli představu o té otevřené konstrukci. Yes, and this is just to remember this rejection of solid and monolith block, rejection of mass, rejection of volume, and instead of carving and modeling, it's a constructing and assembling. And of course, new materials. Tady máte ty základní zásady. Odmítnutí toho pevného monolitického bloku, odmítnutí hmoty,
odmítnutí objemu, nové metody vytváření těch soch místo tradičního rytí, modelování, nastupuje stavba, montáž, sestavování a také samozřejmě nové materiály to sebou nese. And of course, you know, this is a composition of space, because in those times the modernists thought that the space is the kind of endless space. There is a homogeneous space. Today we are in a different moment of treating space. We understand that we are living in the parallel spaces. You know, we are quite accustomed to virtual space and realistic space and other spaces. So this is a different moment. But in 20s and 30s, artists were pretty sure that there is only one homogeneous endless space. Ve 20. letech to pojetí prostoru bylo velmi odlišné od toho, jak vnímáme prostor dnes. My vidíme dnes, že žijeme v nějakých paralelních prostorech, virtuální prostor, reálný prostor a jiné prostory, když to tehdy byl pro ně prostor jak, vnímán jako nekonečný a jednolitý. Oh, yes. So she saw that the sculpture is just a part of endless space. A socha byla pro ní nějakou součástí toho nekonečného prostoru. So for her the inner space of the structure was the same, had the same importance like a space around the composition. A ten vnitřní prostor té sochy měl stejnou důležitost a význam jako ten prostor, který je kolem. So we are nearly finished. I would just to tell you that the 30s in Polish avant-garde is a new chapter. Why? I think that there was the impact of the Great Depression, really. You know, it was the impact for the whole world, in fact. And this is the economic crash, economic shift. It was quite significant for avant-garde artists because suddenly they realized that this they believe in a civilization, the creating the wonderful modern civilization could be stopped in a moment because, you know, some economical reason will destroy this belief. So this 30. is a, yeah, okay. 30. léta potom v Polsku znamenají úplně zase nový obrat a ten hlavní zlom byl nástup velké hospodářské krize. Protože ta celá víra v tu báječnou novou civilizaci, v ten vývoj se zhroutila s tím, jak umělci zjistili, že ze dne na den kvůli ekonomickým důvodům je všechno jinak. So this is a very significant piece by Janusz Maria Brzeski, because it shows that art loses the optimistic faith in a, you know, future, fantastic future with a great progress. Here you can see the dead bodies, but the only alive is a robot, and the robots will survive. Toto je velmi významné dílo z té doby od Janoše Břeského. Jmenuje se Soumrak civilizace. A tady vidíte tu ztrátu optimistické víry v nějaký konzistentní pokrok. Tam vidíte mrtvá těla a jediný, kdo přežívá, je ten robot. And that's all. Thank you very much. To je všechno, velmi Sorry. Vám děkuji. 1 hour.